Jeden. Tak přijíme na Českou a jdeme na to. Davy lidi. Dámy a pánové, nejezděte šalinou, jezděte autobusem, protože jedině autobus Cityský vám nabídne permanentu autobus a celý den za 600 korun. To znamená bus plus skipa za 600 korun. Tuto sobotu Červená Hora, tuto neděli Dolní Morava 600 korun, Cityský bus plus skipa za 600 korun. Pojďte s náma, vezmeme vás na Mendlák, v našem autobuse je sranda. Seznamku v autobuse, my máme drinky v autobuse, my máme diskotéku, my máme za 600 korun, 530 korun byste platili za permanentku ve středisku. U nás zaplatíte 600 korun a máte permanentku a autobus na celý den. Nejďte autem, dejte si drink, nechte auto v garáži, klidně si napijte svařáku, napijte se pizka, napijte si čeho chcete, pojďte s náma za 600 korun vždycky. Díky moc, čágo. Tak, a pokračujeme. Dámy a pánové, nejezděte šalinou, jezděte autobusem Cityský, protože u Cityský dostanete bus plus skipa za 600 korun, pouze 600 korun. Vy lyžujete, my řídíme, to znamená, vy si dáte drink, my vás odvezeme nahoru za 600 korun. Díky moc, čágo! Zastávka Hlavní nádraží. Dámy a pánové, nejezděte šalinou, jezděte autobusem Cityský, protože Cityský vám dá za 600 korun autobus plus permanentku na celý den nahoru. Každý týden jezdíme, každý víkend za 600 korun autobus plus permanentka, ještě k tomu zadarmo dárek, časopis o lyžování Snow plus instruktor zadarmo. To nedostanete nikde jinde než na Cityský.cz. City jako město, ski jako lyže, CZ jako Česko.